Čárlíku, ne, aby se tam očurával Frosta, toho musíme ustavit. Tak si ho tam moc neočuchal, aby se ho nechodil očurávat, ty chlape jeden. No, hodnej Čárlík, víš, hodnej seš, víš. Hodnej seš, kluk, no, hodnej. Tak, dobrý den, přátelé, je 15. prosince 2023. A prosím vás pěkně, strašných dotazů se mě tam tenhle týden nashromáždilo, jestli Orlické tropíky mají odzimováno, potažmo Orlické hory prostě mají odzimováno, teď se na to teprve vrhli, protože už by byla ta doba dávno, někdy před týden nebo před 14 dníma pomalu, ale skutečně jsem se k tomu nedostal. Strašných dotazů se mě tam nashromáždilo, takže na některý jsem odpovídal, co jsem vlastně jezdil v noci, na některý se budu snažit odpovědět teď. Teď tady vlastně jenom můžeme teda mrknout, že komplet teda všechno odzimovaný. Veškerý trachy charpusy, Chamereozum list zelená forma, Rapidum Film Hystrix, ten teda byl taky přikrytej na těch minus 15. Jo, takže takhle vlastně ty trachíky vypadají po nějakých minus 15, že jo, nemůžou mít žádný problém, protože byli vlastně dořejvaný, takže tam vůbec není co rizikovat. Můžeme se tady ještě mrknout na Jubeu Chillensis, tady vidíte, že ta kompletně teda se větrá, ale tady je ta vlhkost vzduchu teď tak vysoká, že je to prostě úplně jedno, když je také odevřínou, nebo když jsem ty textilie sundal, tak ta vlhkost vzduchu je úplně stejná, nebo byla pod tou textilie prostě jako je tady, na zahradě, kde stojím, jako bylo by potřeba, kdyby začalo malinko foukat. Jo, tak takhle vypadá Jubeu Chillensis. Nechci jít po minus 15, protože i kdyby bylo minus 20 nebo 25, tak prostě je v buce dořejvaná přímo topem, takže tam není co rizikovat vůbec. Koukám, tyhle listy trošičku až začíná povotvírávat, trošičku uvolňovat. Jo, jinak jste se mě ptali třeba, na kolik mám nařízenou, nenechávám tam mrazové hodnoty, je nařízený termostat na plus 1, plus 4 vypínání. Jo, samozřejmě teď už to je všechno odpojené, takže i když třeba teplota spadne na minus 4, tak těch minus 4 tady Jubeu prostě dostane, to se nic jakoby neděje. Ale pokud potom je to v provozu, tak to mám prostě nařízení, tu pracovní teplotu v plusových hodnotách. Tak, prosím vás pěkně. A teď jsem tam měl kupu dotazů opět skrz ty kabely. Protože vlastně tři videa nějaký pospátku, vlastně jsem tam podával tu adresu a minimálně 15 lidí mě napsalo někde na WhatsApp, na Messenger prostě, že jestli bych jim nemohl poslat adresu. Já jsem v tom videu to říkal xkrát, že prostě v popisku pod videem prostě bude podaná ta adresa www.ikabel.cz. Takže stačí se mrknout do popisku, jako jo. Ale já to tam teďka teda dám znova do popisku, jo, aby to teda bylo ještě v dalším videu, jo. Ale zrovna mě teda pán napsal, že pozorně sledoval video, že se mu ty kabely líbily, prostě co umějí a co neumějí, že si je chce objednat, ale jestli bych mu podal adresu, jo. Tak nevím, jestli tak pozorně to video sledoval, když tam jsem kolikrát říkal, že je to v popisku, jako jo. Ale tak to je jedno prostě, jako jo. Někomu jsem na to odpověděl hned tou adresou, bude ještě podaná pod tímhletím videem, prostě v popisku, bude podaná na paní Aledu Konečnou na iKabel, jo, bude tam telefonní číslo, všechno, jo, takže to tam ještě do toho popisku teďka dám a podám. Čárlíku, máme tady Frosta připravený, hovič, musíme se na to vrhnout, kamaráde. Musíme se na ně vrhnout, ať už nám svítí, viď? Tak, prosím vás pěkně, a fakt jsem tam měl jeden takový dotaz, ale tomu se musím zasmát, ale jako borec kluk, jako prostě, psal mě nějaký někde Jarda, já si tady mám druhý telefon, já někde na to nějaký Jarin z Klatovska, jo, napsal takovou zprávu, no, že tady ani není celá publikovatelná, protože mi to YouTube vymazal, ale začal, vydržte, jo, no, už to tady mám. Čau Roman, ty vole, já na to seru, vole, já jsem objednal na internetu kabel za 7 kil, ale já ti na tej, no, nechci říkat co, ať na to pro YouTube nevymaže, neudržím ruku, ono ti to hřeje jako prase, no ale já jsem si s tím poradil, já jsem na palmu dal 5 vrstev textilie, pak jsem dal kabel a další 2 vrstvy textilie. No tak to máme 7 vrstev, Jardo, jestli dobře počítám, jako jo. No, tak Jardo, tak hlavně ti přeju ve zdraví, aby jsi vůbec dožil jara a při nejlepšího by ti ta palma jenom splesnivěla, aby ti nechytla.
protože tohle to už je docela moc, jako sedm vrstev textilie. Ale jak říkám, dobrý seš borec, jako jo, testuj, není problém, jako jo, v pohodě, jako. Tak to bylo jenom takhle na bok, prostě, že jsem dostal takovou zprávu, že i takhle se to prostě nechá vyřešit, že když mě kabel topí jakoby hodně, takže můžu dát pět vrstev textilie a pak teprve kladu kabel. Jo, tak to bylo jen takhle. A teďka prosím vás pěkně, měl jsem tam ještě další dotaz. Čárlíku? Čárlí? Měl jsem tam ještě další dotaz skrz to křížení těch kabelů, jako jo. Pán si všiml, že já třeba tady na většině palem je překřížený nemám, protože nemám takové potřeby, protože nemám takový objem listů, jo. Já se vždycky snažím na jaře prostě ty listy nějakým způsobem trochu ostřihnout a co mě prostě doroste do podzima, tak já zase příští rok na jaře zase nějaký potom prostě ustřihnu. Já prostě ten počet listů zhruba furt na tej palmě nechávám stejný, jako jo. Ale potom prostě, kdo má takovou palmu, jako třeba ten můj kamarád, kolega z Opavska, má ty pětimetrový trachycharpusy, tak tam těch objem listů je takovej, že on toho kabelu používá 30 metrů a tam ani prostě není námožnost prostě, aby ten kabel nekřížil. Tam prostě se musí křížit, jako já jestli to video někde najdu, on je má odpakovaný, a takže mě poslal video, už teda pakoval dávno přede mnou, někdy už týden, jestli ne 10 dní. A tak je vidět, že tam vlastně má textil je sundaný a takhle samozřejmě vypadají jako ty moje. Jako jo. Takže tam je takový objem listu, že tam mu nic jiného ani nezbyde, jo, že prostě ten kabel musí křížit. Jo. Že třeba někdo to řeší tímhle způsobem, jako teda tady Jarda, že dává nejdřív tu textilii, pak ten kabel a znova textilii, ale to prostě ani to může, když tak dělat někdo, kdo má jednu palmu, když pominu nebezpečí toho chytnutí a tak dále, ale to je fakt každýho věc, to mě opravdu šumák, ale to může dělat někdo, kdo má jednu palmu, ale ne kdo má v zahradě 10 palem, nebo kdo má palmy, že měří 5 metrů, jo. Tak to prostě ani není možné zrealizovat, prostě, aby to při každém oteplení z toho prostě sundal textilii, sundal z toho kabel, znova texty je pak to znova randával, jako jo. Prostě člověk může zrealizovat tohleto takhle, že to je, ten kabel se může dotýkat přímo těch listů, jo, a tu textilii z toho sundáte, to už prostě taková časová zátěž není, jo, ale takhle to ostane, ta palma dejchá a vůbec se nic neděje. A dělám to takhle už x roku, co ty palmy mám, takže se dá říct desítky roku, nebo přes 10 let nějakých, 15 let, nebo nevím přesně, kdy tady byla první palma, už to je vesměs jedno, jo. Takže takhle prostě a funguje to, jako jo. Tak já jestli to video tam najdu, tak vám ho tam střihnu, jako. Aho, Romane. Já jsem viděl, že ty tam máš jenom těsně nad nulou, 0,6 stupňů. Jak jsem se díval na tvoju fotku, to jsi poslal. A my to máme plus 4. A strachyky mám jakoby tak napůl odzimované, no. Tak, prosím vás pěkně, to by bylo jenom tadyhle k tomu. Čady. Tak, to by bylo jenom k tomuhle tomu a teďka ještě prosím vás pěkně, mám tam podaný jedno video od kolegy, takže myslím, že ho tak podám už asi, protože teďka jinak mimo jiný přátelé, jo, nesmím ještě zapomenout, musím pozdravit paní doktorku do Soběslavy, Alenku s Petrem, protože teď jsme si dlouho neslyšeli, nebo jsme si ani nějakou nenapsali, tak je musím touhle cestou aspoň takhle trochu pozdravit, protože skutečně jak ten svět je malej, prostě to jsou ty lidičky, který mě vlastně oslovili, když jsem v Africe stál u baru a oni mě oslovili při těch mých málo sledujících, když to takhle řeknu, ta náhoda prostě, tak mě v Africe oslovuje lidi, že mě sledujou prostě, jako jo. Takže tím chci jenom říct, teď se chceme posunout asi na 4 dny do Prahy, takže prostě, kdo budete na Staromáku, potkáme se prostě, oslovte mě prostě a dáme si tam po punči, jako. Světle malej, přátelé, jako jo, a dám si s každým rád punč prostě, jo. Protože super to funguje, mám strašných lidí známých prostě, jako, jsem za to fakt strašně rád a fakt super strašných lidiček, jako, opravdu pecka, jako jo. Takže když se tam potkáme a uvidíte mě, tak hned se přihlaste a dáme pořádnýho punče. Charlie Kovič, jsi taky jedna staromák na stromek? Ty asi ne, víš. Tam je velký transit lidí, víc kamaráde. To ne, víš. No, tak tě tam nebudeme, chlape, trápit, víš. No jo, hodnej, Charlie Kovič. Hodnej, seš kluk, víš. No jo. Jo, tak to by bylo, přátelé, asi jenom takhle nakrátko, že teda vlastně odzimováno máme. Myslím, že zatím ani zazimovat nějakou určitě nebudeme. Protože nic nám nijak nezapovídají a uvidíme se u dalšího videa, přátelé. Jo? Takže tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé,
Vánoce se překulej. Samozřejmě my Vánoce milujeme, jako milujeme palmy, takže prostě Vánoce máme rádi, ty si umíme užít a užijeme si je a užíváme si je. Ale když už potom Vánoce se překlopí, tak už se těšíme na to, že si budeme užívat zase ty palmy. Jako. Je to prostě pecka, přátelé. Tak jo, mějte se a jak zní naše moto. Ať zapalmujeme celé Česko, Slovensko. A přátelé, při třetí adventní neděli na Staromáku dáme popunči. Zatím ahoj! Čáriku, řeknou palmářům ahoj. Rozloučej se s nima, Charlie. Rozloučej se s nima.